Jak moc jsme šťastní v České republice? Podle OSN je Česká republika na 18. místě, což upřímně není vůbec špatný, ale nejšťastnější zemí na světě je Finsko. Celkově tyto severské země jsou v top 10 v podstatě, a naopak nejméně šťastní lidi jsou v Afghánistánu. Ty jsou na posledním místě na 143. Odpovídá to vašemu štěstí, že žijete šťastně v České republice?